prostorách terasy britského velvyslanectví v Praze, rezidence britské velvyslankyně. Teď jako záběr jako na ty budovy. A na mě i jako ta panoráma za mnou. A i takhle jako vzít. A potom, jestli byste ještě mohla vzít na mě záběr na tady tuhle budovu, na ten Tůnovský palác, že za mnou, vevnitř, tam byl pod Tůnovským, se nachází Tůnovský palác, rezidence britské velvyslankyně. Výhled sem na terasu. A to je všechno.